Jdeme to všechno připravený, jo? No, já nevím, co točit. Ach jo. Kamenu připravená, stojeme. Co točit? Já nevím, jestli to vidím. No, nevím, co točit. Tak bude úžasný. Úplně perfekto. No, ale nevím. Co točit, posuň se. Co točit? Já fakt jo nevím. No, co točit, ale? Co, kdybychom točili to, že nevíme, co točit? Ale teď už to dělám. Jo, teď jsme tam půl. Jej. Na kříž žanr. Já bych dělala si to, kdo už mi dělala. Jsme zvykali tyho natočit video, že já můžu zahrajeme. Vítám vás z dnešního random hodu. A speciálním mostem. Co umí hrát na ukulele? Smoku! Dobrý den, na to bude tankovat. A taky se speciálním hostem. Pavel s chlapičkou. Ne. Ty jsi zapust. Lapičko. Tak jo, dneska to bude dřepiče lajč. To mi to vyskočilo. Ty heko, ještě to bude pravdu. Tak si potom půjde, co jsi dneska, co jsi z toho viděla? Lehni. No, furt než vidět, lehni dál. Svíta se oběhala. Lehni ještě. Jsi schodil trochu kameru. Menšíte, jak to se stává? Mluvá třeba vzítl do pokoje. Sérgio nám vzítl do pokoje. Jeho ségra. Na nebo to krytá do líně. Válka začíná. Tak to je chlap. Vole. Ty jsi tak debil. Jsem psal čtenářský deník, který už jsem měl být před třeba měsícema. Podepsanou. Od koho? Od Stejka, Šopahnik, Nikol, Mad Bros. Tady Bice. Raketa! Ty čo děláš, jak to mám? Ne, to mám, já si děl se jandu. To mi napadá, že bychom mohli udělat video. Nějakou scénku. Jdeme na čipky. Ta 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 Mr. Šipky, posuneme kameru. Nastavíme. A jdeme gamey čipky, jo. Ukážeme Martiškýho masnou šipka. Kolej, smatím kameru. Ура! Ура!
kamerou. Každý youtuber má svoji chvíli. Ale já jsem měl právě teď. A takhle vypadá má master šipka, jenže ty šipky nejdu vidět, jak jsem všechny skoro trefil do terče. Ale ani jeden do středu. Skoro všechny trefím do středu, no skoro. Je tvůj mobil vodočesný. Ne! Není. Debil! On mě naučil kameru do toho vodu. Kameru vodu. Nepravda. A víte, nebo dneska spad Matýsek. Já vám to řeknu. Přesně. Hey you, where are you going? You are dítě, které like the oldest gay. Která is gay. You are gay. You kidding me? Vím, co znamená kidding me, vole. Kidding me. Natočil, kámo. Já jsem to nenatočil, ha, to se nemá. Dneska stala. Holky zneužívají mýho psa. Chcete se ukázat? Tak jo! Ne. Ne! Vidíte to? Ano. Vidíte správně, to je vidět. A to je... Jo! Ty seš... Ona to na mě narvala dveřma. Tady bude profesionál pinball. To je pro mě lepší mástry. Vypadni! Ty vole, Jan, vypadněte! Právě jsem zjistil, že moje sestřenice bude mít někdy v dospělosti dítě na půl člověka, na půl psa. Ten pes, který mu na souložila, na ní vystříknu takovou bělou vodičku. Ano, jedno, když jsem zkazil, to nevadí. A... No, takže moje sestřenice bude mít dítě se psem. Mým psem. To si ty vole. Oni nám prostě přišli a řekli, ono se tu pejskovi zvětšil přirození a bylo nějaký pej červený a vytekla z něj taková bílou vodu.